těžení bylo tak úspěšný, já jsem natěžil celý 4 diamanty ve skase. 4? To je hodně slabé, já jsem natěžil 15. Počkat, jak je jako 4 slabý, já jsem se snažil. Můj bože, ale nešlo ti to nějak a nebouchej mě. No, promiň, za to ti otevřu dveře. Díky. Co budeme dneska dělat, jo? Tak diamanty už máme natěžený, budeme třeba hrát Block Mine? Asi můžeme, ale já jsem přemýšlel, že by se díval na televizi. Všichni umřete. Ty jsi už tu televizi zapnul? A proč se ptáš? Ještě jsem ji nezapl. No, já jsem... To ty jsi řekl, všichni umřete, nebo co to bylo? Nic jsem neslyšel, nic jsem ani neřekl. Okej, to se mi asi zdálo. No nic, Oveska, si tak se budeme koukat na telku. Jo. Každopádně ještě tam skočím nahoru a skočím si schovat ty diamanty, protože nechci, abys mi je vzal. A potom mi dones ještě nějaké jídlo, já to mezi tím zapnu. Jasný. Tak jo, já si dám tady do čestky. Všichni umřete. Co to bylo za zvuk, na co se Oveska skouká? Ty se koukáš na nějaký horor? Ne, právě tam teďka vybírám ten film, jaký vůbec chceme pustit? Co? No asi, nevím, nějaký zábavný, moje video bouchalo, ne? No můj bože, tak jo. Jo, miluji moje videa, ale já stejně asi budu radši hrát na komplu. Každopádně ty chtěl jsi nějaký jídlo, ne, k tomu mýmu videu? Jo, dones mi prosím tě popcorn a nějaké pití. Jasný. O můj bože, my už jsme všechno snědli, Oveska, si ledničky jsou úplně prázdný. Co, děláš si srandu? Se sám podívej. O můj bože, tak já si půjdu něco koupit, ale nezapínej ten film beze mě. Ne, nezapnu, neboj, počkám na tebe. Okej, tak počkej tu. Jasný, já se si půjdu na chvilku zdřímnout, než Oveska přijde, protože jsem hrozně unavený. To těžení, to mě vždycky tak zničí. Hnusný prase, hnusná ovce chcípnou, Co to bylo? On to se mi asi jenom zdá. Počkat, já se trošku převalím, aby to už bylo v pohodě. Proč mám tak divný hlasy v hlavě? Všichni umřou, hnusná ovce, hnusný prase. Co se to děje? Já nevím, jestli to normální. Počkám, než přijde Oveska, se taky se tam jestli slyší ten hlas. Doufám, že už se vrací, protože tohle je fakt divný. Ahoj, Oveska. Nazdar, už mám to jídlo. Oveska si... Já prostě tady slyším takový divný hlasy, myslíš, že je to normální? Hlasy? No, pojď sem nahoru do postele mojí. Káš, jak mám si ani lehnout nebo co? Jo, radši si lehni, abys to taky slyšel. No, tak uvidíme. Poslouchej, každou chvíli se to snad ozve. Všichni v tomhle domě umřou. Slyšíš to? Ne, co mám slyšet? No, že umřeme. Co to zase plácáš? Nemusí mě takhle děsit na ten horor, nebo na co se vůbec chceme pustit. Co, proč mě nevěříš? Tady máš ten popcorn a mléko. Ty se fakt chceš dívat na horor? Jo, klidně, nebo chceš tam pustit něco jiného, ty tvoje videa, na to se dívat nebudu, to mě nebaví. No, tak jo, tak se podívat na horor. No, tak to zapni. Tak, vydrž a už to tam jede. Doufám, že se mi to fakt jenom zdálo, ty hlasy. Oveska s bouchalem zemřou. Proč v tom hororu mluví o tom, že umřeme? Co, že to byla hudba jenom? Neříkali, že umřeme. Bouchale, já nevím, jak to bylo, já s tebou asi půjdu k doktorovi, ty jsi nějaký zvláštní dneska. Když on ten film říká, že my umřeme, Oveska, já nechci umřít. A vyspal ses dobře, nevytěžil si něco nahoru špatného v těch jeskyních? Máš pravdu, já se půjdu zkusit vyspat, to mi určitě pomůže. Tak já se aspoň mezi tím udělám na ten film. Jasný. Oveska má pravdu, asi jsme jenom unavený, strašně moc jsem v poslední době těžil. Už žádný hlasy neslyším, to je pohoda. Všichni umřou, všichni umřou. Co to bylo? Oveska si, proč se koukáš na nějaký film, kde říkají, že všichni umřou? Co? Dívám se na video z Minecraftu. O můj bože, mě asi začíná hrabat, ty jsi to fakt neslyšel, ty hlasy? Ne, můj bože, asi fakt se uzadu k tomu doktorovi. No tak jako jak doktor, ale chodím nerad, já tam nechci jít. Bohužel, počkej, si tady nechám na potom to jídlo a asi jdeme. Ježiši. Doufám, že tady ve vesnici mají dobrého doktora, třeba ti pomůže. Já nerad chodím k doktorovi, mě to úplně nebaví. O můj bože. Oveska se a mě se moc nechce k tomu doktorovi, nepůjdeme domů. Ne, pojď, tady je. Jo, je tam, pojď dovnitř. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, co potřebujete? No, my nemáme žádný problémy, nic nepotřebujeme, jsme tady zbytečně. Nemá, má problém, řekni mu, co se tobě děje. Já se stydím. Nestyďte, já vám nic neudělám. No, víte, pane, já prostě, když jsem doma, tak slyším takový divný hlasy. No, divný hlasy. A co vám říkají ty hlasy? Že já a můj nejlepší kamarád Oveska umřeme. O, tak to je vážné, to budete vážně nemocný. Jak jako nemocný? Já nejsem nemocný, tam ten hlas
fakt je, i když to možná bylo z televize, to pojďte, to už bude vyřešený. Ne, to je blbost. Televize, nic takového tam nebylo v televizi, on to slyší pořád a já nic takového neslyším. A nikam nechoďte, to je nějaká vážná nemoc a musím vám předepsat nějaké prášky proti bláznovství. Já nejsem žádný blázen, ty hlasy tam doopravdy jsou! No, zatím to vypadá, že jsi blázen, Bouchala. Pane, já doopravdy nejsem blázen, co to říkáte za nesmysl, vy nemůžete být doktor. Tak, tady máte nějaký prášek. O, veska si, co to já je? Já se to podívám. Jo, to ti dám do pití ještě před spaním. To budete dávat každý den, do pití před spaním, tak po dobu jednoho měsíce a bude zdravý jako rybička. Ale tam někdo je, kdo jiný by to říkal. O, pane, vy jste pouze blázen, ale to bude dobré, dáte sem to prášek, vaš kamarád se vás postará, všechno bude dobrý. Přesně tak, on totiž strašně dlouho nespal, byli jsme ještě v jeskyni, tak třeba nějak kvůli tomu to je. To bude nějaké jeskyní šílenství, tak se běžte dobře vyspat, pane. Jo, tak díky, nashledanou. A bude ještě jedna věc, bude to 32 diamantů. Cože, když jsme tady byli tak 10 minut. A ty prášky jsou drahé. A nashledanou. Tak nasánou. Naschle. Tak, naberu ti vodu takhle na doma, ať ti to mám do čeho dát. Oveska, si já to nechci pít ty prášky. Budeš. Jako když já nejsem žádný blázen, co to říkáš za nesmysly? No, já si taky myslím, že jsi taký blázen, ale i ten doktor si to myslel, takže nemluvím lež. Jako by si myslíte, že mě hrabe, ale já jsem úplně normální. Tady prostě ty hlasy jsou slyšet, poslouchej. Co mám slyšet? Ty hlasy, že umřeme. Halo, řekni, že umřeme. Halo, řekni to, já vím, že tady seš. Halo, já vím, že se mnou mluvil. Halo. Boucha, ty ses úplně zbláznil, tady to máš. Já to nechci pít. No, měl by ses napít, potom bys měl aspoň na chvilku lehnout, podle mě. Já to nebudu dělat, fuj, nebudu to pít. Pij. Ne, odmítám. Tak počkej, je, tak já ti dám něco lepšího, já ti dám takhle mléko a popcorn a můžeme se podívat na film, tak. Okej, to si rád dám. Ňam, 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 ňam. Ještě si dej popcorn. Okej, ňam, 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 ňam. Dobré, co? Jo, jako, ale chutná to trošku chemicky. Uj. Zvláštní, nevím, asi nějaké špatné mléko. Počkat, ty jsi nedal jsem prášek do toho? Ne, to bych si nedovolil, Bouchale. Au, oveska si mě se úplně motá hlava. Můj bože, bych si radši asi lehnul, nebo já nevím. Co, to ten prášek byl zač? A já si půjdu asi lehnout nahoru, hele, ale nesleduji žádný horor. No, uvidím. Hloupej oveskas, co mi to dal do toho pití a jídla. Mně se tak motá hlava, ty hlasy snad už neuslyším. Všichni tady umřou, všechny jednou zabiju. Co se to děje, já to pořád slyším. Ne, musí se mi to zdát. Já nejsem žádný blázen, žádný hlasy tady nejsou, dal jsem si dokonce i prášek, no tak. Bouchal chcípne a oveskas taky. A pak oba dva pověsím na náměstí. Co to? Ne, já ty hlasy slyším pořád. Oveska si, ty to fakt neslyšíš? Co by měl zase slyšet? Oh, můj bože, ty jsi ten prášek nevypil nebo co? Já jsem to vypil, fakt jsem to vypil, když to pořád ten hlas říká. Ach jo, tak pojďme asi oba dva spát, ať se nebojíš takhle sám tady spát. Jo, tak dobrou. Dobrou. Doufám, že teď už tady nebude, že tady se mnou můj kamarád. Oba dva umřete, oveska s Bouchalem umřou, zabiju je. Zase, oveska si slyšel to? Přestaň s tím, Bouchale. Čím mám přestat? S tím mluvením, běž spát konečně. Zabiju všechny, zabiju. Se naučil břicho mluvit, běž spát, jsi taky jo, jo, jo. Promiň, už, ale já jsem to neříkal. Proč mi nevěří? No, zabiju všechny, už se to blíží. Co jsem ti o tom říkal? Ale to nedělám, jak lidi se pojď podívat. Jo, tak jestli to děláš ty, tak mi dáš 5 diamantů. Jo, okej. Poslouchej, každou chvíli to bude. No, dávám ti tak 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Dáváš mi 5 diamantů, zítra už konečně ticho, chci spát. Ale já jsem... Jako to ne, já jsem to fakt slyšel! Bouchal umře, oveska se zabiju. Tak a slyšíš? Dost, jdeš spát dolů, tady už spát nebudeš. A to jsem neříkal já! Jdeš spát sem, já už to nemíním poslouchat, tady spíš dneska. No, tak jo, dobrou. Tak, konečně, aspoň nebudeme slyšet ty zvuky od Boucha, on si se mi snad dělá srandu. Všichni umřou, v celý barák vyvraždím. Já jsem blázen. Nemůže být Bouchal, ne? Zabiju všechny.
pošeš a bouchal spít dole. Pořád ty hlasy, to je strašný. Boukale, boukale, stávej. Co je? Taky slyšíš už ty hlasy? Jsi byl celou dobu tady, že jo? Já jsem byl nahoře a něco jsem slyšel. No vidíš, obecně, já jsem ti říkal, že tady někdo straší. Pojď za tím doktorem se mnou, musím mu to vysvětlit, že nejsem blázen. On je strašně drahý a proč tam mi ty prášky předepíšej mně. Ježiši, v klidu, obecně, si tobě žádný prášky nedá. On nám uvěří, že tady straší. Prostě je to pravda, straší tady, jo, straší. Tak mu řekneme, že já žádný blázen nejsem, až si mě odškrtne ze seznamu bláznů. Tak můžeme říct, že už to přestalo, ne? Že už nepotřebuješ ty prášky a tak, ne? No, uvidím, co mu řeknu. Já mu budu říkat pravdu, stejně jako ty jsi říkal, když jsem tam byl já. Tak můžeme zkusit. Dobrý den, pane. Já tady znova přicházím, ty prášky oni... Zabrali. Ne, nezabrali. Proč to hodat? No, protože on obecně ty hlasy začal slyšet taky, takže ty prášky jste mi předepsal chybně. Žádám vrátit diamanty a ještě odškodnění, že jste mě označil za blázna, že ty hlasy doopravdy jsou slyšet. Že slyšel obecně? Vy jste se oba dva zbláznili. Ne, nezbláznili, obecně si, že tam jsou slyšet ty hlasy. No, jako něco tam slyšet jde, ale neřekl bych, že to jsou úplně hlasy v naší hlavě, ale něco třeba tam je, nějaký lupič. Vidíte, obecně to slyšel taky. My jsme spali a ty hlasy říkali, že zemřeme, že to říkali. No, jako jo, něco tam říkalo tady tak tohle. To vám zesilím dávku prášku. Ne, to je nějaký máte. Lupič. My nejsme blázni, já za tohle platit nebudu, Bouchale. Ne, musíš za to zaplatit, protože jsem přitáhl poprvé, ale pane, tam to doopravdy jde slyšet. Na to bude stačit. Já myslel, že bude stačit tam ta předešlá dávka, ale tohle. A kolik to bude jako stát, pane? My jsme to dostali strašně moc? No, bude to stát tak diamond bloku, ale za vaše psychické zdraví to stojí. A dneska si to si nemůžeme dovolit. No, nemůžeme, já to používat rozhodně nebudu. Ale používejte to. My si to nevezmeme, pane, my ty léky nechceme. Buď to si ty prášky vezmete, anebo zavolám policii, že mě neposloucháte, ať vás zavře do blázince. Ne, do blázince nechceme. Tak tady máte smlouvu na zadlužení. Jo, můj bože. Vezmeš ten dluh na sebe, obecně si? Ne, tak na 50%, podepiš se tam taky. Ne, tak tohle podepíšu, a ty vezmeš další dávku prášku. Tak, tady to máte podepsaný, pane. Děkuji. Podle mě to by začíná taky totiž hrabat, obecně si. Ne, však si říkáš, že nejsi blázen, já bych já mohl být blázen. Obecně si, ty seš blázen a já taky, anebo nejsme blázen ani jeden, ale jiná možnost ne. A ty jsi říkal, že já blázen jsem. Ne, dokud jsem to neslyšel já, když to slyšíme oba dva úplně stejně, tak je to blbost, aby jsme to slyšeli, víš co? No, počkej, obecně si, tak se běž dívat na film, ty určitě blázen nejseš, jo? Já ti připravím mlíko. Tak jo, ne. Ne, fakt nebudu do ní dávat žádný prášky. Jo, tak zatím, něco mě napadlo, lidi, obecně si, já se od ní fakt bojím, protože to můj nejlepší kamarád, tak já prostě dám do tohohle mlíka všechny ty prášky, co máme na celý zbytek měsíce, aby to rychle vyléčilo, takže já to spojím. O můj bože, snad to nepozná. Na, tady máš čerstvě vydojený mlíko, obecně si. Já vím, že v tom nepodobne ten prášek. No ale dej si, jako je to potřeba, aby jsme byli zdraví. No tak tady máš ten dluh. Díky, tak, díky. Jo. Co to je, to ani nemůžu dopí. O můj bože, fuj, co děláš? Mě to je totálně nějak špatně. Dobrý, přesně takhle to má si probíhat, ale léčba, obecně si, abych řekl pravdu, já jsem dal těch prášků trošku víc, aby tě to uzdravilo, přesto tebe bojím. Dal jsem tam třeba tak třínásobnou dávku, nebo možná víc násobnou. Hele, pojď, já ti odnesu nahoru do postele, vstávej. Pojď do postele, já jsem dal těch prášků víc, aby ses vyléčil, ne? Pojď nahoru, obecně si, pojď si lehnout. Tady, ježiš, já jsem dostal práška možná trošku přehnal. Pojď do postele a lehni si. Postel? Lehni si, no tak můžeš ležet tady. No nic tak dobrou, obecně si, já ti skočím koupit nějaký dobrý jídlo, toho jsem asi trošku s těma práškama přehnal. Já nic necítím, Bouchale. To jsem fakt asi přehnal. Dobrá pizza, nebo budu, kdo to spraví. Obecně si, zůstaň tady, já jdu rychle do obchodu. Neměl jsem tam těch prášků dávat tolik, sakra. Proč je to tak silné? Co tam dal do toho? Tělo. Nazdar. Bouchale, nazdar. Já nejsem bouchal. Máš já už to jídlo. Zabiju tě. Dej mi to jídlo. Já jídlo nemám, ale víš, co mám? Nehraj ten blok mind.
teďka se Blockmine nehraje. Jo, anebo Jace mám taky, luk mám, díj se. Bum. Nehraj to, nestřílej po mně. Doufám, že se nebojíš. Nehraj to teďka, co ten film? Co kdybych tě trefil? Co by se asi stalo? Sakra, někdo jde, musím nahoru. Paráda, nakoupil jsem 3 burgery. On to veska si určitě zlepší náladu, musel jsem jít až do vedlejší vesnice, protože tady už je burgerárna zavřená. Oveska si, už je ti líp? Oveska si! Bouchale, dej mi konečně ten burger. Jak jako konečně? Já jsem teprve teď přišel. Burger, a ne, hraj Blockmine. Proč jsou tady ty šípy? Oveska si, co jsi tady dělal? Co? Vstávej! Nech mě. Proč jsou tady ty šípy? Ty jsi tady střílel z luku? Ty jsi střílel. Na tady máš prosím tě ten burger, dej si všechny. No ukáž. Ňam, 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 ňam. Já jsem tady střílel, takže já jsem tady byl s tebou a střílel jsem tady po tobě z luku. A už se cítím mnohem líp. Já jsem jo. Tady... Obecka si pojď, hned pojď se mnou, musím jít za tím doktorem. Já jsem spal tady v posteli a ty jsi tady přišel a hrál si Blockmine. Obecka si, to není normální. Musím jít za tím doktorem, rychle. Když ty se zbláznil, já jsem celou dobu nebyl doma, já jsem byl pro tu burger, já jsem byl v burgerárně, musel jsem jít do vedlejší vesnice. A ty zase mi děláš srandu. Ne, nedělám. Se plácáš. Ježiši, to ty seš ten pravý blázen, ne já. No to nevím, ty s ním začal. O můj bože, tohle to bude vážný, jako já se tak zadlužím a chci mýho kamaráda zachránit. No tak klepej. Tuk tuk, dobrý den pane, to jsme zase my. Dobrý den. Dobrý den. Už je to lepší, že? No, spíš naopak. Pane, já jsem Oveskasovi tam dal, víte jak jste mi dal všechen ten prášek, ten stak? No, vím, ano. Tak já jsem ho dal všechen do pití naraz, aby se rychleji uzdravil. Jste blázen, však z toho může mít halucinace. Halucinace. No měl jsem podle mě. Ne, on říká, že jsem kolem něj chodil já a že jsem prohrál Blockmine, ale já jsem byl celou dobu v burgerárně. Cože? On vás viděl, sám nebyl. To chce předepsat nějaké další věci. Tady tyto semínka. Okej, okay, to mám jako dát? To vždycky namíchejte ještě s tím práškem. Tady máte další prášek. A kolik to bude stát? To bude stát tak a půl diamond bloku. Já už nechci další prášky. Ale musíte to užívat pravidelně a ne nárazově. Ať to podepíše obezka, dejte mu papír, ať to podepíše. On stejně neví, co dělá. Ano. Tady mám smlouvu, podepiš to. Obecně si podepiš to, dělej. Ach jo, tak tady to máte zpátky, protože abych to bez tak ztratil. Děkuji, no pojďeme, obecně se to by už začíná úplně hrabat. Ach jo, víš, mě bolí a nohy, mě připadá, bych běhal celý den. Ty jsi neběhal, ty jsi celý den jenom ležel doma na tom, na zemi, ani ne na posteli. Co? Ne. Bolí mě strašně nohy, asi si sednu, no možná si půjdu zahrát Blockmine. Jo, běž si zahrát, dáš si mlíko? Ne. Obecně si seš nemocný, musím tě léčit, ten doktor říká, ty že to špatný. Taky. Ne, nejsem, já jsem žádnou postavu tady neviděl, slyšel jsem možná tak hlasy. Všichni umřete, všichni umřete. Tak o ty hlasy jsem slyšel. No, o tomhle hlasu přesně mluvím. Ne, já jsem žádný hlas neslyšel, žádný tady slyšet není to, ty jsi blázen, ne já. Ty jsi taky. Ne, já nejsem blázen. Počka, tak já mu to namíchám, já mu to dám úplně všechno, protože já chci, aby se choval normálně. Obecka jsi mě vždycky uklidňoval, že tady nikdo není. Teď zase říká nesmysl, tak já to nám takhle všechno dohromady, tak. Snad to tahle dávka prášku nezabije. Obecka si pí! Co? Tohle dělej, hned to vypi! Kolik tam toho je? Vypi, tak jsi zdravý, když to by úplně hrabe. No tak si dáš půlku i ty, ne? Tak jo, tak si to dáme na půl. Tak jo, tady máš. Okej, To radši ale zajím, já to tak. Dopij ten zbytek. O můj bože, mě se úplně motá hlava. Já jsem to dal úplně všechny ty prášky, co nám ten doktor dal, protože on říká, že to máme dávkovat a takhle se uzdravíme rychleji, ne? Co? Kolik jsi tam toho dal? No tak toho zelený a z těch bílých prášků, se rychleji uzdravíme, přece nemůže být nemocný, kdo bude těžit diamanty. To nás zničí, to je blbost, to takhle nemůžeš. Ale můžu, prosím tě, počkej, zajíme to tak. A já si myslím, že bychom asi měli si lehnout, protože, chápeš to, je úplně těžknou nohy, už chápu, jak se cítil. Jo, tak to si počkej, já jsem možná odolnější. Já se jenom donesu nahoru postop, že ty jsi mi zničil. Jo, teďka už můžeš. Tak jo, tak dobrou noc, veska si a věřím, že zítra budeme úplně zdraví. Jo. Tak jo, tak dobrou.
co to je? Ahoj. Ovečka jsi? Ha, co je? Vidíš to? Je diamanty. Co jste za panáčka, to nejsi ty, ne? Nejsem, myslíš, se nám to jenom zdá? Bum, jo, podle mě jo, ty jsi zase přehnal. Zabiju vás, zabiju. Pane, vy teď doopravdy nejste. Vy teď doopravdy nejste, pane. Jo, nejsem, neboj se. Nic se ti nestane. Ať tím kamarádovi. Oveska, si myslíš, že je tohle přirozený po těch prášcích? Jo, asi jo. Jsi tam toho dal tak moc. Jako asi máš pravdu, to se nám jenom zdá, Oveska. Si musíme dál odpočívat. Tak vy se nebojte, tak já jsem si půjčil počítač, abych se tak nenudil. A tady tohle odpálím. Oveska, si to TNTčko... co to bylo? To se nám taky asi jenom zdálo, ne? Já nevím, nevím, ale to je blbost, ne? Co ten šíp? Nevím, no nic, prostě spí dál, dobrou! No dobrou. Já jsem se tak krásně vyspal! Oveska si, vstávej! Ha, co? Co je tady tohle? Jo, ale já si něco pamatuju. A co si jako pamatuješ? Tady byl nějaký týpek a myslím, to byla halucinace, jsem si myslel, asi ne? Taky jsem to slyšel, myslel jsem, že to byla halucinace, ale přece, jak by mohla halucinace zničit barák. Počkej, počkej. Pane vesničane, pojďte se na něco podívat. A co? Vidíte, jak je to tady zničené? No vidím, co jste zase dělali. Na to nemám čas, musím jít pryč. Cože? Oveska si... Tak to nevidíme jenom my. Co tam nahoře je? Já nevím. O můj bože. Vidíš to? Tohle nemůže být halucinace. Tohle musí být reálné asi. Haló, kdo seš? Mluvíme s tebou. Nazdar. Co tam děláš? Proč jsi na naší půdě? Oveska si, když byl naposledy na té půdě? Já nevím. Postavili jsme tu ten barák a od té doby asi ne. O můj bože, vypadni pryč z naší půdy! Jo, už jdu pryč, jen vás oba dva zabiju. Ne, Oveska, si musíme se toho zbavit, musíme se toho zbavit. Můj bože, dívej se, kvůli vesničanům se na to přišlo podívat, mělo pro mě vidět taky. Vidíte tam tu zrůdu, vesničani? No jasně, co to je? Nezbavte se toho člověka, jinak se odšel. Ne, promiňte, my se toho hned zbavíme. Oveska si, jak se toho můžeme zbavit, musíme se asi koupit nějaký zbraně, ne? Asi jo, ale vidíš, já jsem říkal, že nejsme blázni. Koukej na to, ale... kuchně! O ne, pojďme pryč až do vesnice. Já se začínám hrozně bát. Prvně se stavíme k tomu doktorovi a řekneme, že tam doopravdy straší. Ať nám vrátí prachy. Ach jo, no. Doktore? Dobrý den. Už jste to určitě musel po vesnici slyšet. Ta zrůda tam doopravdy nahoře je a odbouchla nám barak. Vraťte nám peníze za tu léčbu. Tady se přečete tu smlouvu. Co tam je napsané? Že se peníze nevrací v žádném případě, ani když doktor udělá chybu. Že to je krádež. Tak mi vraťte, děkuji. Nechcete nějaké léky na uklidněno vypadat? A to celkem naštváně. Oveska si, jdeme pryč. Ach jo, vy jste fakt podvodní. Ale... Hloupej villager, jdeme si koupit zbraně a zabít tu zrůdu. No asi budeme muset, myslíš, že to třeba tady v téhle věži, to je taková nebezpečná. Jo, tady je prodej na zbraní. Tuk tuk, pane. Dobrý den. Dobrý den. My bychom potřebovali nějakým hodně silný zbraně. Jo, zbraně, já miluji zbraně, dívejte, jak jsem dobrý. Proč jsi zabil toho villagera? To nikdo neviděl. Jaký si vezmeme zbraně, Oveska, co přesně potřebujem? Já bych si asi sebral nějaké AKčko, ne? AKčko? Ano, to si píšu, jak se tady náboje hádám. Nebo dejte mi místo AKčka AS Val. A mě dejte raketomet a AKčko taky. AKčko? Myslíš, že má raketomet? Doufám, že jo, on má všechno. Je to přece nejlepší army shop tady daleko. No to je pravda. A ještě ten váš AS Val, tady máte náboje tady k tomuto. No díky. O můj bože, to je pásky vyjela. AKčko a bazuku. O můj bože. Jak je to bude silný? To... Ne, co děláte? Pardon, já se moc ještě domím používat. Váš barák přežil, nebojte. Pozor na můj obchod, tak tady opravím. Bude to 2 stacky diamond bloku. Pane, můžeme zaplatit až později? No, jenom když dají všichni like. Lidi, dejte like, až se zbavíme toho monstra. Jo, prosím. No, tak teda běžte. Ale pohlídám si vás, a jinak se vás najdu. Jo. Ty zbraně jsou hrozně silný, Oveska si, pojď. Víš, co bys mohl udělat? Střel schválně tady do tohle baráku, počkej. Jo, jdeme mu to rozbít.
Jo, já se budu tyho diamanty, co nám dluží. Pozor, tak. Pozor, teď to odpálím. Ne, nestřílej. Teďka můžeš. Tak, Tomáš ho tak nás ukradl. Tak já mu ty diamanty vrátím. Jo, jo, radši to rovnou zaplať a tady celý zničím. Tak, máte tady, máte tady dole potom ty diamanty. Ano, děkuji, děkuji. Jo, už si pro ně přišel, dobré. A jdeme to vyřídit s tím monstrem. Tak, teďka už nepřežije. Koukej na to, on je v tom okně. Kaš, střílej po něm. Co děláte? Počkat, počkat, až si nerozstřílíme barák. Pojď pomalu, musíme to být postupně. No. Ty běž hlavním vchodem, já půjdu zadním. Ty běž hlavním, já půjdu zadním. Okej, ale nepoužij tu bazuku. Jo, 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 pozor, pozor. Spodek je čistý, spodek je čistý. Já vás zabiju. Spodek je čistý. Jdeme nahoru, nahoru, ale opatrně. Jdeme, po mě střílí. Už ani střel. Pozor. Schov ten luk. To jsou žebříky nahoru. Rychle, rychle, jdeme, jdeme, jdeme. Tam nejde vyskočit. Jste po stole. Pozor. Taky ne. Já se nikdy zastavit, nezdám. Tak jo, jdu nahoru. Nestřílej. Už jsem nahoře, pojď honem. Nech to, už ani krok. Já odejdu, zavolám se. Zahoď všechny zbraně, vyhoď všechny zbraně, co máš. Zavolám se. Počkat, vyvedeme ho ven. Neboj, mířím na něho. Pojď ven, dělej ven. Ano, už jdu. Tady skoč. Ty zbraně vyhoď. Jo, omlouvám se, omylem. Co to? Sorry. Můj bože, náš barák. Tady ven. Kam mám jít? Tady jsem. Nepřibližuj se tak k němu. Tomu stromu. Co jsi dělal u nás baráku, jak dlouho jsi tam bydlel? Jo, tam jeli na návštěvu. Takže on ví všechny naše tajemství, dneska si musíme ho zabít. No jo, odejdu, já už jdu, ahoj. Ne, nikam nejdeš, umři! To bylo rychle, na to jak nás dlouho strašil. Je mrtvý, počkej, ještě mu zničím hrob. Pozor! No, to se nezaslouží být, krása. Paráda. Vidíš, že dneska si žádný blázni nejsme. No nic, jdeme se dívat na televizi. Konečně, to někde opravíme ten barák, to je jedno. Přesně tak, konečně máme klid. Kupujte mi boží boucha oblečení.